Moji milí, v den svátku svaté rodiny uprostřed vánočního času se už po řadu let náš kostel stává jakýmsi útulkem těch, pro které jsou tradiční kázání, zaznívající v mnoha kostelech právě v tento den, tak těžko snesitelná, jako byla kdysi pro mne. Každý rok se přiznávám, že kázat k tomuto tématu, k tématu tohoto svátku, pro mne není lehké. Nejraději bych dnes uvolnil toto místo někomu z těch, kteří jsou otcem či matkou, nikoli ve smyslu přeneseném a duchovním, nýbrž ve smyslu přirozeném, biologickém a sociálním. A ještě lépe by bylo, kdybychom toto obtížné téma o poslání rodiny pojednali spíše jako vzájemný, upřímný rozhovor, než jako klasické kázání, ale to v tuto chvíli technicky není možné. Během let jsem totiž slyšel mnoho kázání na tento svátek, při nichž se kazatelé sladce rozplývali nad idylickým obrázkem svaté rodiny, a já jsem si s hrůzou uvědomil, že si nevědomky do biblického textu promítají zidealizovaný model patriarchální středoslavovské rodiny 19. století. Rodiny, jakou kazatel sám nemá, v jaké nežijí ani jeho posluchači a v jaké naprosto určitě nežila svatá rodina nazarecká. Ta přece žila před 2000 lety v naprosto jiných kulturních a sociálních poměrech, jež si snad můžeme trochu představit na základě etnografických studií o životním stylu Židů v době Římské říše, ale opravdu těžko se do nich můžeme přenést a chápat je jako náš vzor. Obávám se, že naprostou většinu biblických textů, v nichž se mluví o rodinném životě, nemůžeme jednoduše a bez dalšího předkládat dnešním lidem jako příklad k následování. Ten typ patriarchální rodiny, postavené na velmi silné mužské roli, na oddané poslušnosti žen a dítek, zkrocených také doporučovaným častým bitím metlou, to je model, který se pravděpodobně nedá vrátit zpátky. Když se o to někteří křesťané občas pokoušejí, nezřídka to končí rodinnými tragédiemi. Naopak je třeba vděčně přijmout mnoho věcí, které se od těch dob radikálně změnily. Uvědomění si důstojnosti ženy, prostor pro jejich plné uplatnění ve společenském a profesionálním životě, chápání rovnoprávného partnerského vztahu a nikoli v podřízenosti a uctivé poslušnosti manželky jako základu manželství, to vše jsou velké plody, plody vývoje západní společnosti za několik posledních generací, které bychom rozhodně neměli obětovat fundamentalistickému kopírování poměrů, o kterých vypráví starý zákon. Ostatně, když čteme písmo skutečně pozorně, najdeme také doklady o tom, že i v biblických dobách rodinný život nebyl vždy tak idylicky spořádaný, jak nám to líčí ta klíčová romantizující kázání. Vzpomeňme si, že v jedné kapitole Lukášova evangelia, které se ostatně čte právě o tomto svátku, ovšem v jiném ročním cyklu, se dočteme o tom, jak se Ježíš ztratil svým rodičům a o konfliktu, který z toho povstal ve svaté rodině. Dítě, co jsi nám to učinil? Tvá matka i já jsme tě s bolestí hledali, vyčítají Maria a Josef chlapci Ježíšovi, který se zdržel mezi učiteli v chrámě. A Ježíš nemohl plně vysvětlit svým rodičům, co činí a proč to činí, protože v té chvíli by to nebyli schopni pochopit. Ano, i v té svaté rodině mohlo být tedy něco takového jako nedorozumění a konflikt. Svatost rodiny není dána tím, že tam neexistují žádné konflikty. Nejbyl spíše tím, jak se těm napjatým situacím lidé staví, jestli jsou rodiče například schopni se dopracovat k tomu,
že respektují tajemství svého dítěte, jestliže dospívající, i když se cítí povoláni k věcem, které překračují rodinný horizont, přesto jsou schopni uprostřed té rodiny žít, aniž by své rodiče ustavičně zraňovali a provokovali, zda obě strany jsou schopny někdy ustoupit ze svých nároků a dívat se očima toho druhého. Ale vraťme se do naší doby. Slyšíme ze všech stran, že v naší západní společnosti existuje ohromná krize rodiny. A jistě by každý z nás proto našel mnoho dokladů, nejen v demografických a sociologických studiích, nejbliž i ve svém blízkém či vzdálenějším okolí, někdy i ve své vlastní osobní zkušenosti. Není divu, že církev, často ústy papežů, stále mobilizuje ve věřících vůli udržet stabilitu rodinného života. Ale přiznejme si, že je to úkol daleko těžší než kdykoliv předtím. Uvědomme si, že nám nepomohou moralizující výzvy, ba ani jen naše dobrá vůle. Ve hře jsou také určité společenské faktory, o kterých musíme pečlivě a střízlivě uvažovat. Žijeme opravdu v civilizaci, která rodinnému životu mnohem nepřeje. A nemám teď na mysli jen věci, které slyšíme permanentně proklínat v mnohých kázáních, sobectví, konzumismus, materialismus, hedonismus. Tento populární výčet moderních neřestí se bohužel stal nadužívaným církevním klišé, takže tyto nářky už nikdo nebere vážně, jakoliv o vážné věci jde. Navíc to není celá pravda o příčinách krize rodiny. Do konfliktu s nároky rodinného života se bohužel dostaly i hodnoty nesporně pozitivní, jako je úsilí o vzdělání či celý komplex změn spojených s již zmiňovanou emancipací ženy. Je tu také řada ekonomických a sociálních problémů. Otázky bydlení, nutnost častějšího stěhování a tak dále a tak dále. Když kazatel vymaluje dnešním lidem jako ideální vzor rodinku z dob tradiční společnosti, která se nikdy nevrátí a velkoryse přejde všechny tyto okolnosti, do nich jsou rodiny dnes postaveny, mluví nezodpovědně. Možná, že tomu bude v další generaci jinak. Je dokonce pravděpodobné, že se sociálně-ekonomické poměry změní v nejbližších desetiletích a změní se možná tak radikálně, jako se změnily během 20. století. Možná téměř zanikne onen typ zaměstnání, na který jsme zvyklí, kdy lidé chodí na 8 hodin denně, 5 dní v týdnu do práce a mají zpravidla jednoho zaměstnavatele. Zřejmě díky rozšíření počítačové techniky bude stále více lidí pracovat doma nebo bude mít nepravidelnou pracovní dobu a často bude v pracovním úvazku u různých společností. Možná přestane masové stěhování do velkých měst, protože fyzická blízkost už nebude z hlediska pracovního procesu velmi důležitá. Možná se v důsledku toho zase rozvine život v malých obcích, kde lidé budou žít klidněji a zdravěji. To všechno může mít ohromný dopad na celou společnost, včetně stylu rodinného života. Při stereotypních církevních lamentacích na moderní dobu bychom neměli zapomínat na možné alternativní scénáře, které už se leckde klubají k životu a zdaleka nemusí být pouze katastrofické. Ale vraťme se z úvah o budoucnosti zpátky. Genderové studie, které tolik církevníků s kazatelem proklíná, aniž je kdy četli, nám ukazují dějné proměny chápání rodiny, mužské a ženské role a vyvracejí naivní představu o tom,
že můžeme ahistoricky hovořit o nějaké věčné a neměnné přirozené rodině. Jaký model rodiny a manželství mají tito lidé na mysli? Dějiny a odlišné kulturní okruhy jich znají ohromné množství. Tedy zaprvé uvědomili jsme si někdy dostatečně, že představa, která je nám samozřejmá, že se lidé berou na základě vzájemné lásky a vzájemného citového vztahu, je vlastně vynález romantismu 19. století. Manželské vztahy byly po staletí předtím, samozřejmě včetně biblických dob, neseny něčím jiným, než jenom je vzájemná citová náklonnost dvou jedinců. Ne, že by například ve středověku neexistovala romantická láska, ale ku podivu nebyla příliš spojována s manželstvím. Partneři pro manželství byli většinou vybíráni rodiči, často s ohledem na ekonomické zájmy. A ti dva byli odkázáni na to, aby si prostě na sebe zvykli. Ku podivu nic nenasvědčuje tomu, že by za těchto okolností byla manželství radikálně méně šťastná a stabilní než v posledních dvou staletích. Rozumějte mi dobře, rozhodně nechci tohle ohlédnutí do dějin představovat jako ideál. Jen někdy bych touto zkušeností předcházejících tisíciletí, která je dodnes samozřejmostí ve většině nezápadních společností, připomenul některým rozvaděným manželům, kteří pokládají za samozřejmost řešit rozvodem situaci, kdy po určitou dobu k sobě vzájemně už nic necítí. Má stav našich emocí opravdu za všech okolností mít to poslední a rozhodující slovo? A za druhé, rodina byla po tisíciletí opřena o více generační spolužití. Souhra generací je dnes ohrožena pravděpodobně víc než cokoliv jiného. Dokonce si dovedu představit, že v tomto tisíciletí vystřídá konflikt generací, ony konflikty sociální, rasové a národnostní, které tak tragicky poznamenaly minulé století. V důsledku toho, že se v bohatých společnostech prodlužuje lidský věk a zároveň se rodí stále méně dětí, bude zakrátko velmi obtížné, aby ti ekonomicky aktivní uživili stále větší procento důchodců. K tomu se přidružuje ztráta úcty ke stáří jako hodnotě, která byla tak důležitá v tradičních společnostech, a kterou jsem nedávno zažil například v Japonsku. Zejména od roku 1968 na západě zvítězila móda mládí a v důsledku toho převládl pohled na stáří jako na nedostatek, jako na nemoc, handicap, který musíme kosmeticky či jinak zastírat. Ztratil se smysl pro krásu stáří, protože stáří má svou samostatnou hodnotu a také svou estetickou kvalitu. Vzpomeňme na krásu starých tváří na Dürerových rytinách nebo Rembrandtových plátnech. A že přítomnost starých lidí, rodičů a prarodičů, nemusí být pro rodinu nutně a především zátěž. Nechci malovat temné vize, ale pokud by tato devalvace hodnoty stáří pokračovala, děsím se toho, jak by v budoucnosti mohla být strašlivě zneužita legalizace eutanázie, o níž se u nás určitá lobby nyní vehementně pokouší. Ještě jednu věc však musím zmínit. Obávám se, abychom my křesťané a kazatelé zvlášť a zejména v kázáních o svátku svaté rodiny v upřímné a potřebné snaze hájit ohrožené rodinné hodnoty neupadly do určité ideologizace rodiny. Nejen v tom smyslu, že budeme všem našim věřícím bez ohledu na jejich specifickou situaci a kapacitu vnucovat dnes poněkud problematický
model či ideál katolické rodiny se 7 až 10 dětmi. Mám na mysli i to, abychom v přehnaném důrazu na rodinu nepřehlédli lidskou situaci a důstojnost těch, kteří rodinu z různých důvodů nemají. Ti, jejichž manželství se rozpadlo. Ti, kteří byli opuštěni svými partnery. Ti, kteří mají jinou sexuální orientaci a přesto mají přirozenou potřebu partnerství a intimity. Pak ti, kteří v sobě nenašli dost odhodlání či vloh k manželství, nebo prostě neměli to štěstí, aby našli vhodného partnera. Takových lidí je mezi námi, ano i v církevních společenstvích, stále více. A my nesmíme dopustit, aby se mezi námi cítili jako lidé nižší kategorie. I na ně bychom my kazatelé měli o dnešním svátku pamatovat, abychom je svými tirádami o posvátnosti rodiny nedrtili, protože má-li být církevní společenství duchovní rodinou, pak tato rodina musí být otevřená také pro ně. Jsem nesmírně vděčný papeži Františkovi, že na ně myslí a zastává se jich proti dnešním zákonníkům a farizeům, kteří pro lpění na liteře zákona přehlížejí lidské problémy a bolesti, kteří lidem v obtížných a nestandardních situacích chladně ukládají přetěžká břemena, kterých se sami ani prstem nedotknou. Tyto dnešní farizeje přivádí k hněvu postoj papeže Františka, který zdůrazňuje princip milosrdenství. Jeden z nich napsal proti papeži Františkovi pamflet s názvem Milosrdenství bez pravdy, otazník. Na tuto sugestivní otázku musíme odpovědět protiotázkou. Pravda bez milosrdenství? Kritici papeže Františka, který v Ježíšově duchu staví pravdu lásky a života nad pravdu paragrafů, připomínají Jobovi přátele, jejíž postoj skvěle popsal Richard Rohr. Cituji, Jobův příběh ukazuje, že Bůh nemůže být opravdu poznán skrze teologii a právo. Jobovi náboženští přátelé a poradci mají správnou teologii, ale žádnou zkušenost. Mají myšlenky o Bohu, nikoli však lásku k Bohu. Věří ve svou teologii, Job věří v Boha jejich teologie. To je velký rozdíl. To první je informace, to druhé moudrost, napsal Richard Rohr. Přátelé, mysleme, a to nejen v tento svátek na rodiny. Modleme se za rodiny. Pomáhejme rodinám v duchu lásky, moudrosti a také milosrdenství. Amen. Sestry a bratři, v tento svátek svaté rodiny modleme se nejprve za rodinu celého lidstva. Prosme, aby se národy k sobě chovali s úctou a respektem. Pane, smiluj se. Prosíme tě za rodinu církve, aby byla otevřená, vřelá a přátelská i k lidem, kterým se z různého důvodu požehnání rodinného života nedostalo. Prosme za lásku a stabilitu ve všech rodinách. Prosme za soulad mezi rodiči a dětmi. Prosme za ty, kdo jsou sami. Prosme za ty, kteří mají odlišnou sexuální orientaci a kteří mají také touhu po lidské blízkosti a intimitě, aby církevní prostředí pochopilo jejich situaci. Prosme za všechny lidi. Kéž jsou jednou přijati do oné velké rodiny svatých, kterou Pán připravuje pro ty, kteří ho milují. A na závěr všechny své prosby vložme do modlitby, kterou nás naučil
sám Ježíš. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen.